Ahoj, jmenuji se David, ve hře mě najdete pod nickem Crowley a příjmením Harašim. Pocházím z Ostravy, je mi 24 let a jsem studentem. Začal jsem na WoWku, PvPčkem chvilku, pak jsem přišel k LoLku. Sice bohužel ne tolik turnajů, jak jsem chtěl, ale jako myslím si, že na dobré úrovni. Pak jsem začal hrát koučko, s kamarádama převážně, byla to sranda, ale většina kamarádů odešla. A začali jsme hrát Hizzy, no ale Hizzy bylo takové, nepříliš pro mě a vlastně kamarád Hegy si koupil PUBG a říkal, že to je totální pecka, tak mě vlastně donutil a vlastně jsem začal hrát a úplně mě to chytlo a hrát to vlastně doteď. Moje role v týmu je IGL-ko, což znamená in-game leader. Vlastně vybírám, a jakým stylem tu hru budeme hrát, jak reagovat na zóny, kudy má rotovat a jaké bude naše vlastně pozice v té dané hře. Mezi vlastně mé neoblíbenější týmy patří Liquid a FaZe. A kdybych měl vybrat nějakého hráče, tak Ibiza. Můj nejoblíbenější setup je rozhodně M4 s floatem vlastně a DMR-ko, SKS-ko.